A máme tady téma, jak si zapamatovat obličeje a jména. Co se týká pamatování si obličejů a jmén, tak je to docela těžká kategorie, ve které má velká část lidí velký problém. Ale my se hnedka podíváme na to, jak tento problém vyřešit. Tady máme všeobecné doporučení, to znamená, my se podíváme na některé typy, jak si pamatovat jména lidí. A vždycky se jedná o typy, které můžeme hnedka dát do praxe. Tady máme první věc, a to je nastavení mysli. Nastavení mysli je důležité kvůli tomu, že my, když už se chceme něk s někým seznamovat, tak zkrátka my k tomu člověkovi musíme přistupovat tím způsobem, že si řekneme: Tak já si jméno tohoto člověka zapamatuju. Protože někdo dělá to, že se s někým seznamuje a už hnedka si říká: Tak stejně já nemám paměť na jména, já si jméno toho člověka nezapomenu, nezapamatuju, a podobně. Jo? Takže my, pokud už máme špatný přístup, tak vlastně se nesnažíme až tolik zapamatovat jméno toho dotyčného člověka. Takže první a nejdůležitější věc je mít správný přístup a chtít si doopravdy zapamatovat jméno toho člověka. Protože pokud my něco chceme, tak dochází k lepšímu vyplavování našich paměťových hormonů. A máme tady druhý bod a to je soustředit se na samotné jméno. Jo, tady jde o to, že my, když už se s někým seznamujeme, tak náš mozek zpracovává obrovské množství informací. Takže my, když někomu podáváme roku, tak zkrátka dochází k tomu, že náš mozek vyhodnocuje, jestli ten člověk je například pro nás nebezpečný anebo jestli jsme toho člověka viděli v minulosti. Jo Dochází i k takovým věcem, že náš mozek si pomyslí, tak tady toto je možná nějaký náš nepřítel, takže na něho si musíme dát pozor. A samozřejmě tahle z toho funguje tím způsobem, že náš mozek na určitých podvědomých úrovních vyhodnocuje spoustu věcí, ale pak jsme tady i my, a my například na vědomé úrovni děláme to, že se soustředíme na to, jak, jakým stylem tomu člověkovi podáme ruku. Jo, jestli mu tu ruku budeme nějak silně mačkat, anebo naopak ne, taky se koncentrujeme na to, jakým způsobem vyslovujeme svoje jméno a podobně. Jo, zkrátka pro náš mozek je seznamování docela hodně jak by by složitá záležitost. Takže my, pokud se s někým chceme seznamovat, musíme udělat to, že se musíme koncentrovat na jméno toho člověka a snažit se myslet na co nejméně jak dalších detailů a věcí, které kolem toho člověka jsou. Takže velice důležitá věc je koncentrace. Zkrátka my, pokud se nebudeme dostatečně koncentrovat na jméno toho určitého člověka, tak si nemůžeme divit, že jsme si toto jméno nezapamatovali. A máme tady další věc a to je opakování si jména. Tady se jedná o to, že my, pokud se s někým seznámíme, tak už můžeme udělat úplně jednoduchou věc. A to je například podat tomu člověkovi ruku a říct mu, těší mě Lukáši, anebo těší mě Pavle. Jo, takže pokud uděláme takovou jednoduchou věc, tak už zapojeme vlastně i naši sluchovou paměť. A tím pádem lépe se upevní do naší paměti jméno toho člověka. A samozřejmě to funguje i tím způsobem, že my, pokud se s tím člověkem bavíme, tak během toho dotyčného rozhovoru, tak několikrát můžeme vyslovit jméno toho člověka během toho, co se s ním bavíme to znamená, pokud my opakujeme často jméno toho člověka, tak se nám toto to jméno upevní o moc líp do naší paměti. A samozřejmě lidi, nebo většina lidí má velice rádo, když slyší svoje jméno. A pak tady máme principy opakování. Tyto principy opakování fungují zjednodušeně, že my, pokud si určitou informaci pamatujeme, tak to neznamená, že si ji budeme pamatovat na pořád. Jo, protože podle určitých průzkumů se zjistilo, že my informace, které si pamatujeme, tak 90% z těchto informací, nebo 90-80, těžko se teda úplně přesně spočítat, tak zkrátka většina informací je zapomenutá už během první hodiny od toho, co jsme si tuto informaci zapamatovali. A my teda co musíme udělat je dodržovat určité principy opakování. O principech opakování se zatím teď bavit nebudeme, ale my bychom si měli zkrátka uvědomit to, že pokud si pamatujeme zrovna dneska jméno toho určitého člověka, tak to neznamená, že si jméno tohoto člověka budeme pamatovat ještě například rok anebo několik roků. Takže v ideálním případě, pokud si zapamatujete jméno určitého člověka a setkali jste se s ním například dopoledne, tak klidně večer si můžete vzpomenout, jak se ten dotyčný člověk jmenoval. A potom si na toto jméno můžete také vzpomenout za několik dní a nebo několik týdnů. To zkrátka, tady jde o to, že my si fakt musíme, my si vážně musíme uvědomit to, že pokud pamatujeme pokud si pamatujeme jméno určitého člověka, tak to neznamená, že si toto jméno budeme pamatovat do konce života. Takže proto je důležité opakování. A další věc, která nám pomůže k ukládání si jmén, je příprava. Přípravu tady my teď vlastně děláme. Jo, zkrátka, že se učíme, jak si lépe pamatovat jména a nebo obličeje. A další věc, co patří do přípravy, jsou paměťové techniky. A na ty se podíváme později. Teď si ukážeme, jak si lépe pamatovat obličeje. Na začátku bych vám spíš dal takový ne úkol, ale zkrátka zkuste si teďka vzpomenout, jak vypadá Jaromír Jágr. Asi všichni víme, jak Jaromír Jágr vypadá, ale dokážete úplně přepsat, nebo dokážete úplně přesně popsat jeho jednotlivé rysy, jo, zkrátka, jakou má bradu, jak velké má uši, anebo jak široké má čelo, anebo kolik má na čele vrásek a podobně. Já si myslím, že do detailů Jaromíra Jágera nedokážeme popsat asi nikdo. Ale je to velice za zajímavé v tom, že pokud by se nám vzdal sen a v tom snu by byl například Jaromír Jáger, tak my budeme v tom snu přesně vědět, jak Jaromír Jáger vypadá. To znamená, my někde v našem podvědomí máme uložený to, jak ten Jaromír Jáger vypadá. Akorát v našem vědomí tyto detailní informace až tak propracované nemáme. Takže jak si lépe pamatovat obličeje lidí, na to existuje úplně jednoduchá odpověď a to musíme zkrátka pozorovat lidi a pozorovat jejich jednotlivé rysy. A zde se podíváme na první rys a to je základní rys a tento rys je tvar obličejů. Takže jak vidíte, tady máme sedm základních rysů obličejů. Některé obličeje jsou zkrátka dlouhé, některé kulaté, některé oválné, některý obličej má spíš tvar čtverce, některý obličej je spíš obdélník některý spíš vypadá jako diamant a srdce. A tady nám jde spíš o to, že není až tak důležitý, kolik je těchto kategorií, ale důležité na tom je to, aby my jsme si začali všímat na tvary, tvary obličejů těch určitých lidí. A pokud my si začneme všímat těchto tvarů, tak náš mozek tomu začne dávat pozornost. Náš mozek si zjednodušeně řekne, aha, tak ten člověk, on pozoruje ty obličeje, proč se dívá na ty tvary, to je asi něco důležitého a začne se víc koncentrovat na to, aby si, uh, aby si zapamatoval, jaké jsou jednotlivé tvary obličejů. A tak to samozřejmě můžeme postupovat i dál. Ale teď si ještě ukážeme uh, příklady tvarů obličejů v praxi. Myslím si, že to není až tak nutné, ale za ukázku to stojí. Proč ne? A tady máme první, první rys obličejů a to jsou obličeje, které jsou dlouhé. Tak tady samozřejmě vidíme typický dlouhé obličeje. Samozřejmě jak my ji stárneme, tak se naše obličeje mění, ale to pro nás není vůbec podstatné. Jo, zkrátka nám jde o to, aby jsme pozorovali zrovna dnes anebo zítra nebo v určitém období ty konkrétní rysy. Tady máme obličeje kulaté, typicky kulaté obličeje. Tady jsou oválné. Tady máme krásný čtverec. Tady máme obdélníky. Tady vidíte, že tento obdélník má krásně rovnou bradu. Tady je diamant. Diamant je tvarem podobný obdélníku, akorát má trošku špičatější bradu. A jak jsem říkal, pro nás není úplně podstatné, aby jsme věděli, jestli se jedná přesně o diamant nebo obdélník, ale zkrátka jde o to pozorovat ty jednotlivé tvary hlavy. A tady máme poslední tvar a to je srdce. Jo? srdce zkrátka má kulatější bradu a tímto způsobem se rozšiřuje. Takže my, pokud si budeme všímat těchto jednotlivých rysů, tak naše paměť si začne lépe pamatovat tyto tvary hlavy. A samozřejmě toto můžeme dělat i s dalšími rysy. Takže například tady máme nosy. Jo, nosy můžou být malé, velké, úzké, různě zahnuté, orlí a tak dále. Jo, tady spíš chci ukázat to, že pokud člověk se nevěnuje rozpoznávání nosu, tak většina lidí má pocit, že existuje třeba velký nos, malý, trošku zahnutý a podobně. A má pocit, že existuje třeba například 10 různých nosů. A to je všechno. Ale my, pokud se tomuto tématu budeme víc věnovat, tak zjistíme, že existuje ne 10, ale třeba několik desítek úplně základních tvarů. A potom, pokud si budeme lépe prolížit nosy, tak najednou zjistíme, že i ty základní tvary se dají různě ještě rozšířovat do hloubky. To znamená, my začneme vidět určité detaily, které, které vlastně normální člověk, který nepozoruje nosy, není schopen vidět. Jo, krásně se to dá popsat například u lidí, kteří jsou odlišné kultury. Jo, pokud například je člověk a ten člověk je odlišné kultury, tak tyto lidé mezi sebou nevidí až tak velké rozdíly. Proto například určitý lidi říkají, že lidé určité národnosti, nechci zde konkrétně úplně co jmenovat, ale že lidé určité národnosti jsou si všichni podobní. Jo, zkrátka tady jde o to, že my nejsme zvyklí rozpoznávat úplně detailné ty rysy od těch odlišných kultur. A pokud se budeme věnovat rozpoznávání rysů, tak tyto rysy samozřejmě o moc lépe uvidíme. A podíváme se samozřejmě i na další rysy. A to může být například čelo. Čelo může být vysoké, může být nízké, může mít vrázky. Ty vrázky můžou být rovné, nebo může být například jedna vrázka, anebo vrázky můžou být ve tvaru hokejky a podobně. Pak tady máme obočí. Obočí taky nemusí být jenom obyčejné obočí, ale může být husté, řídké, spojené, vytetované, obočí může být daleko od sebe, blízko sobě. Někdo má například o, takový proužky na obočí vytetovaný a podobně. Pak další věc jsou řasy. Řasy jsou zase husté, řídké, někdo má řasy jak panenka. To zkrátka máme hodně různých druhů řas. Troufám si říct, že například kosmetičky v této oblasti jsou, řekněme, o moc, o moc lepší v rozpoznávání těch jednotlivých rysů, protože s těmito rysy právě pracují. Ale myslím si, že většina lidí ty detaily ohledně například obočí a tak až tolik nezná. Samozřejmě, myslím ty detaily, které jsou malé. A máme tady další věc, a to jsou například oči. Oči můžou být velké, oči můžou být malé, oči můžou být zapadlé. Někdo má oči zešikmené, ze šikmené, oči můžou být například dovnitř nebo ven a podobně. Další věc jsou rty. A rty taky můžou být velké, můžou být malé, můžou být úzké. Někdo má jeden red větší, někdo menší a tak dále. A podobně to funguje i s bradou. Brada může být krátká, může být dlouhá, někdo má doliček v bradě, někdo má takový spodní tvar brady a podobně. A pak tady máme vlasy a fousy. Tak já si myslím, že toto téma nemusíme až tak úplně rozebírat, protože zkrátka většina z nás si všímá u lidí, jak vypadají jejich vlasy a nebo jaké jsou jejich fousy. Takže my jsme si ukázali, určité nějaké detaily anebo nebo rysy. Teď jde o to, pokud vy si chcete teda lépe pamatovat obličeje, tak musíte dělat to, že tyto rysy musíte pozorovat. A můžete to dělat následujícím způsobem. Například, jeden den, když půjdete ven, tak si budete všímat u lidí pouze tvaru hlavy. Jo, zkrátka, budete si říkat, jestli tady ten člověk má tvar hlavy čtverec, obdélník a podobně. A toto budete dělat celý den. A vaše paměť a váš mozek se k tomuto začne přizpůsobovat. To znamená, Začne si všímat, jaké jsou různé tvary, a začne přizpůsobovat svou schopnost pamatovat si pro tyto jednotlivé tvary. A tak samozřejmě můžete postupovat dál. To znamená, další den můžete věnovat pozornost například nosu, potom další den očím a tak dále. A pokud budete vlastně pozorovat tyto jednotlivé rysy a budete to dělat tím způsobem, že každý den budete pozorovat jednotlivý rys, tak čím líp nebo čím díl budete tuto schopnost dělat, tak tím líp vám půjde rozpoznávání obličejů jednotlivých lidí. Tím způsobem, že budete schopni rozeznat i úplné detaily, které jste dřív například vůbec neviděli, anebo kterých jste si nevšimli. Takže jedná se úplně o jednoduchou techniku a pokud máte problém s rozpoznáváním obličejí, anebo obličeje hodně zapomínáte, tak tady tato technika vám pomůže.